Aničky. Čaues. Vítáme vás u nového videa. Dnes to bude Chubby Challenge. A tady já budu jenom papat ty hnusný bonbony. A já jí to budu hezky počítat. Takže asi jdu na to. Může Anička začít. Takže. Jsi hrozná. Jo? Já hnusně. Ale já byla hnusný už na začátku. Chubby bunny. 1. Jo, procenta mi ubývá. Chubby bunny. 2. 3. Chubby bunny. Já mám šištičku. 4. Chubby bunny. Oh. 5. Chubby bunny. Chubby bunny. Nežer to. Já se jenom špal do tváře. Nežer to. 6. Chubby bunny. Chubby bunny. 7. 8. Aha, Anička, docházejí bonbony. 9. Vypadá to, že Anička dá rekord. 10. No, Ani, tady máš ještě další. No tak, vidíte, Anička nám to jde asi poblije, tak končíme.